Založit fungující firmu nebo úspěšný startup není nikdy nic lehkého, proto na Plzeňsku vznikl program podpory, který v případě zajímavého nebo originálního nápadu může pomoci i v těžkých začátcích. Pro ty mladé začínající inovační firmy nebo startupy, jak se jim často říká, je to zejména inkubační program. Je to program pro jednotlivce, ale hlavně týmy. Týmy inovačních technologických startupů, které k nám přijdou a hledají podporu, hledají informace, hledají zázemí, a to všechno se jim snažíme poskytnout. V inkubačním programu vám poradí třeba i to, jak se správně rozhodovat v biznesu. A pokud nemáte prostory pro práci, i s tím vám projekt podpory může pomoci. Protože začínající, a samozřejmě nejenom začínající firmy, potřebují nějaké zázemí, tak z tohoto důvodu jsme se rozhodli vybudovat coworkingový prostor, kde mohou Firmy, jednotlivci opět najít své zázemí, ať už jsou to pracovní místa, startovací kanceláře pro menší týmy a nebo třeba moderně vybavené zasedací místnosti, kde si mohou domluvit jednání dáce u toho dobré kafe a popovídat. Součástí projektu je i technologické centrum na borských polích v Plzni. To bylo zrekonstruováno s využitím dotace z operačního programu Podnikání a inovace. Sídlí zde i jeden z plzeňských startupů. My konkrétně, naše firma Comtex, tu věnujeme vývoji speciálních průmyslových počítačů a průmyslového hardware. A jako tací jsme tu nainstalovali a využíváme spoustu technologií, které se mohou hodit i ostatním subjektům v našem okolí, ať už sídlí přes ulici, nebo by případně nalezli útočiště tady, kde je to zázemí přechystáno, ať v podobě menších kanceláří pro různé začínající firmy a podnikatele, anebo i ve formě nějakého pracovního místa. Zkrátka nepřijdou ani vysokoškoláci, kteří hledají útočiště pro studium. Pokud by studenti v nedaleké univerzitě, je to odsud asi tak 1500 metrů, maximálně 2 kilometry, měli zájem a naše prostory využívat, tak určitě tady taky naleznou zázemí. Kromě prostor je možné si pronajmout i některé z průmyslových technologií, které začínající firmy postrádají. Z Plzně pro televizi ZAK, Petr Kosář.